Využívám teďka přednostního práva, abych okomentoval a vrátil se k tomu hlasování a k tomu, co se tady odehrálo. Já bych zaprvé vás chtěl, kolegové, poprosit k určité vzájemné úctě. My jsme jako opozice dneska řekli, že tím, že jsou tam zařazené ty dva klíčové body, tak ten bod jednání programu bude rychlý, to jsme dodrželi. Naopak vy jste si tady brali opakovaně 10minutové pauzy, čím jste to natahovali. Má to na to nárok. Já bych jenom chtěl pro příště poprosit, abyste rovnou vždycky řekli ten čas. Je to neúctivé k tomu, že je to na 10 minut. My sem všichni přijdeme do toho sálu, aby jsme se minutu poté dozvěděli dalších 10 minut, dalších 10 minut, dalších 10 minut. Jste tři koaliční kluby, můžete si vzít rovnou půl hodiny, tak si to vezměte. A my všichni ostatní budeme vědět, jak jsme na tom. Tohle je opravdu neúctivý, aby jsme tady furt seděli, odcházeli, anebo seděli permanentně. Natahujete si to teďka zbytečně vy sami. Notabene jste neschválili ani jeden ten program, ani jeden z těch bodů, který jsme chtěli zařadit ze strany opozice, tak moc nevím, proč jste půl hodiny se o tom radili, abyste nakonec zabili úplně všechno. To je jedna poznámka. Ta druhá poznámka je k tomu... k té změně zákona o obcích. Já jsem myslel, že to projde, protože jste to byli vy, zejména narážím na kolegy z Pirátské strany, kteří odjakživa chtěli... Hele, já tady... kteří odjakživa chtěli větší transparentnost, to znamená, aby se o těch věcech rozhodovalo na těch orgánech, která jsou veřejná, což je zastupitelstvo, a ne na radě, která jsou neveřejná. Zákonodárce, já jsem byl proti tomu, jsme zvýšili na pětinásobek různé finanční limity, které od 1. ledna půjdou na zastupitelstva. To znamená, že to bude ve výhradní kompetenci rady, v tomhle případě hlavně města Prahy, ale týká se to všech obcí. Když se podíváte do toho zákona, tak to jde do desítek milionů korun, to znamená, my jako zastupitelé už budeme rozhodovat o menšině nakládání s finančními prostředky, výjima schvalování rozpočtu. No a já, když jsem na to upozornil v říjnu loňského roku, tak jste mě ubezpečili, a já teďka budu teda citovat, že s tím nemáte problém. S tím, aby si potom zastupitelstvo případně tu pravomoc nastavila jinak. Kolega Zábranský, já s tou změnou problém nemám, protože v podstatě jde o zvýšení flexibility, zvýšení zodpovědnosti zastupitelstva, ať si ty pravomoce nastaví, jak chce. Já osobně jsem ochotný se potom bavit napříč politickým spektrem o tom, aby si třeba zastupitelstvo vyhradilo rozhodování od limitů, které jsou třeba nižší, než by byly po případné novele, tak, abychom se třeba potkali někde na půli cesty. Já jsem tohleto vítal, protože tím minimálně aspoň Adam Zábranský navázal na to, s čím Piráti šli do politiky, aby to bylo transparentní. Já připomenu, že jste dokonce chtěli streamovat jednání rady, což samozřejmě není možné. Dnes celý klub Pirátů, jsem si všiml, hlasoval proti tomu. Mě by teda zajímalo, jak chcete se bavit o snížení finančních limitů, co má řešit zastupitelstvo a co rada, když se to nezařadí na program. A jenom připomínám, že logicky jsem to zařadil na první jednání zastupitelstva po novém roce, kdy nabyl účinnost tento zákon. V podobném duchu... se vyjádřila kolegyně Hana Kordová-Marvanová, ta hlasovala pro, ale třeba i kolega Bodeček. Čili já ještě uvidím, jak podpořím návrh tohoto usnesení, ale v případě tohoto návrhu, který tady prezentoval pan radní Zábranský, to znamená, že zastupitelstvo by si pak rozhodlo o dalším postupu, tak já nemám vůbec nic proti tomu, když ty limity omezí. Řekl David Bodeček.
A vlastně podobně i Tomáš Portlík, který řekl, že nemyslím si, že je tady se třeba něčeho bát, pokud tedy bude debata o tom, jestli tu hladinu se snížit nebo ji nechat na pětinásobku, myslím si, že ta debata je úplně legitimní, ale že jako Praha si nemáme tu možnost nechat vzít, pokud ji pak následně můžeme upřesnit. Čímž já neimplikuju, že zrovna třeba Tomáš Portlík by byl pro. Ale všichni řekli, že je legitimní, aby jsme se o tom na zastupitelstvu bavili a aby jsme tady rozhodli o tom, jestli si to teda snížíme nebo ne. V momentě, kdy vy to nepustíte do programu, tak se o tom bavit nemůžeme, maximálně někde na chodbě. Výsledek je, že my si teda to nesnížíme. Já to akceptuju, respektuju, přehlasovali jste, ale příště prosím, aspoň neslibujte lidem venku a nelžete tady na mikrofon, že se o těch věcech chcete bavit, když se o nich bavit ve skutečnosti nechcete. Je totiž obrovský rozdíl a vy to nejste asi schopný rozlišit. Já jsem tady s váma mluvil o tom. Jiná věc je něco zařadit do programu a pak nehlasovat pro to usnesení. To respektuju. Ale budeme se bavit o tom, jestli je normální, aby zastupitelstvo nebo rada rozhodovala o 50 milionech. Kde vám přijde ta hranice, která je optimální? To je to bavení se o tom. A jiná věc je potom hlasování o tom výsledném usnesení. Když to ale na programu není, tak se o tom ani teoreticky bavit nemůžeme. Jo? Takže za mě, já jsem tady s přednostním právem teďka vystoupil, je to jako velké zklamání, protože já se nezlobím na někoho, kdo konzistentně je mu to jedno, jaký je ten limit a bude to zvyšovat, aby vlastně všechno rozhodovala do budoucna rada. Jo, já s tím nemám problém. Mě vadí, když je někdo nekonzistentní, proto já v tomhle tom narážím, zejména teda na Piráty, kteří vždycky chtěli, aby se ty věci, zejména finanční, řešily transparentně na těch orgánech a má přístup veřejnost, média a podobně. Ale vy jste dneska dopustili to, že jste o tom ani nehlasovali. Poslední poznámka. Kdyby místo těch tří opakujících pauz, které zabrali půl hodiny, kde jste se pak vrátili do sálu a stejně jste všechno zabili, jsme probrali tohle, tak to byla nula od nuly pojde a mohli jsme mít za sebou věcnou debatu o tom, co si zastupitelé myslí o finančních limitech rozhodování, co má dělat zastupitelstvo, co má dělat rada. Omlouvám se, ale musel jsem to takhle shrnout, protože mám pocit, že to hlasování nebylo pro některé srozumitelné. Já vám děkuju za pozornost.